Where? Why? Welcome to the Headhunted Podcast. Motivation, inspiration, drive, hunger. For those who dare, for those who triumph. You were born to be Headhunted. Posloucháte 32. epizodu podcastu The Headhunted s Filipem Dřímalkou, zakladatelem firem DigiSkills a Digitask, autorem knihy Hot, jak uspět v digitálním světě a knihy Budoucnost nepráce. Hrdým sponzorem této epizody je HR Tech společnost Talentem, která používá technologie, aby našla i kandidáty, kteří nehledají novou práci. Isaac Asimov jednou řekl, největším nedostatkem lidstva je jeho neschopnost pochopit exponenciální funkci. A Elon Musk jednou řekl, kdykoliv uslyšíte o AI, měli byste být opatrní. AI není jen věc, kterou můžete vypnout anebo odložit. Filipe, ahoj, vítám tě ve studiu The Headhunted. Dobrý den, ahoj. Filip Dřímalka. Filip se zabývá digitálními trendy, inovacemi fungování firem. Jeho firmy rozvíjejí nové dovednosti u stovek klientů a desítek tisíc lidí v Česku i v zahraničí. Vede workshopy a přednáší na témata spojené s digitalizací, umělou inteligencí a novými způsoby práce. Je to právník, autor, mentor, vizionář, podnikatel, otec, tvůrce, tvořitel. Tento rozhovor bude jiný, Filipe, bude o tom, o čem je naše budoucnost, bude o tvoření. Jak na křtu tvé knihy Budoucnost nepráce, tak i všude v médiích mluvíš totiž o tom, že budoucnost patří tvořitelům, kreativcům. Jsou lidé, které ale nikdy nic nenapadne, kteří nikdy nic nenapsali žádný článek, jsou ztraceni? Myslíš si, že každý může být tvůrcem, nebo je kreativita vrozená jen některým lidem? To je skvělá otázka, protože řada lidí má jiné talenty, než být tvůrce, být kreativní. A já sám mám rád měření talentů a práci s talenty, protože mi to pomohlo mi to pochopit, proč někteří lidé fungují tak, jak fungují a proč třeba si s některými rozumím pracovně více a s některými méně. A trochu se obávám, že lidé, kteří ty talenty mají právě v té funkci nebo roli, dejme tomu mechanika, to znamená o něco pečuju, starám se, aby v systém nějak fungoval, tak ne, že by byli ztraceni. Nicméně v době umělé inteligence budou muset tu svoji práci trošku přehodnotit. A to z několika důvodů. Jeden ten důvod je, že naše hlavní role v řadě profesí bude vytvářet a ladit systém, což je samozřejmě dobrá zpráva pro tady ty typy lidí. Na druhou stranu už to nebude tak, jak v minulosti, kde systémy byly poměrně rigidní a fungovaly měsíce nebo dokonce roky stejně. My budeme muset velmi rychle umět reagovat na podněty zvenku. Dám příklad přímo z tvého biznesu. Když jsem byl nedávno v Americe, tak mi říkali, že jim narůstají počty lidí, kteří se hlásí na určité pozice a ty jejich CVčka vypadají, že jsou jak dělané na tu práci. A to je samozřejmě tím, že uchazeči využívají AI, která nejenom, že napíše průvodní dopis, ale zároveň přizpůsobí to CVčko, aby vypadalo, že je na tu pozici jak dělané. A teď, co bude role HR? HR bude vytvořit systém, který na toto bude umět reagovat, aby byli schopni vyfiltrovat ty správné kandidáty. Takže bude to takový, řekl bych, nechci říct souboj, ale vlastně ladění systému na jedné či na druhé straně, ať už děláme cokoliv. A i ten, kdo dneska se stará, aby něco fungovalo a nevytváří, tak přesto bude muset inovovat cokoliv, co děláme, abychom byli schopni ty naše systémy mít čím dál lepší. A to je přesně ten pocit, který teď asi mají, řekl bych, dost posluchačů, kteří si řeknou, no tak já si tady jsem k počítači, o něco se starám, věnuju se tomu procesu, který mi je dán, když si sednu před počítač, že mám něco vytvořit, něco napsat, nebo třeba i vytvořit nějaký diagram, no, tak to po mně rozhodně nechtějte. Jsou přece tady ty lidi, co se stane s nimi, jak oni z ničeho nic si řeknou, jak o tom mám přemýšlet? Mně se líbila ta věta, to po mně nechtějte a ono je to totiž pravda, že část lidí tak to uvažuje, ale je to podobné, jako kdyby někdo dnes řekl, nechtějte po mně, abych pracoval s e-mailem. Nechtějte po mně, abych pracoval s Excelem. V budoucnu nebude jiná možnost. A každý z nás si bude muset zvědomit, jakou roli chci dělat, jaká role vytváří nějakou hodnotu, jaká bude na trhu požadovaná a pak co můžu dělat pro to, abych zůstal relevantní.
Nejenom v době AI, ale zkrátka v jakékoliv době. Pro řadu lidí to bude šok. I proto v nedávném průzkumu Microsoftu a LinkedInu se ukázalo, že řada lidí nepřiznává, že používá umělou inteligenci, protože se obávají toho, že by jejich nadřízení zjistili, že část jejich práce se dá automatizovat. Takže to dělají tajně, ale já vždycky říkám, lepší je už dopředu nad tím přemýšlet, protože jakmile je vaše práce alespoň z nějaké části automatizovaná, tak to není otázka, jestli ano nebo ne, ale je to jenom otázka kdy. A je vždycky lepší jít tomu naproti a zjišťovat, jak to můžu využít, než abych pak byl zaskočený tím, že najednou přijde firma a řekne tak a místo 5 lidí tady budou pracovat 3 lidé a část té práce bude automatizovaná. A dostáváme se k tomu asi důležitýmu, k tomu, že jestliže někdo bude cyklicky říkat, tady to je můj proces a já nechci nic jiného a podobně, tak asi to nejdůležitější je udělejte ten první krok. Zkuste si to. Aspoň si zkuste dát jeden prompt, zkuste si to nainstalovat a udělejte. Nicméně dostáváme se do toho, že i třeba to ChatGPT a různé umělé inteligence extrahujou nějaký všeobecně miliony informací a tvoří nějaký standard odpovědi. Ano, prompty to můžou změnit. Nestrácí se identita toho člověka, nestrácí se kreativita a jakým způsobem může v době univerzálních odpovědí, ano, můžeš tam dát regenerovat znova a podobně, ale jak si může člověk vytvořit tu svoji identitu, protože ji ztrácí? Na něco je lepší AI nepoužívat, právě proto, abych tu identitu nestratil, proto se snažím svým zákazníkům říkat, aby opravdu důkladně zvážili, kde si spíš mají budovat dovednost ve smyslu schopnost napsat kvalitní text a kde ten text můžou nechat psát umělou inteligenci. Ale třeba v mém případě, i když využívám opravdu velmi intenzivně, a to nejenom jednu, ale hned několik modelů, tak stejně ten text upravu ladím a vůbec nemůžu říct, že by mi šetřila třeba zrovna v psaní textu, že by mi šetřila nějak moc času. Spíš, pokud je ten text důležitý a používám AI, tak mi umožní, aby ten text byl lepší. Ale třeba na anglickém překladu knihy, když jsem měl živého překladatele a editora, tak jsem strávil stovky člověkohodin tím, že jsem si s tím textem hrál, různé AI modely mi pomáhaly a já jsem skládal ten text výsledný v jednotlivých slovech, větách, paragrafech, odstavcích, ale myslím si, že je daleko lepší. Pokud bych měl se vrátit k tomu dotazu, tak když se podíváte na LinkedIn nebo na jinou sociální síť, tak určitě na některých příspěvcích okamžitě vidíte, že jsou generované AI. Takže každý z nás si musí říct, je to, jak chci vypadat, je to, jak chci komunikovat, anebo naopak ne. A každý by si měl zvědomit, pokud chci být na sociálních sítích aktivní, chci být unikátní, tak bych proto měl něco udělat, abych v tom byl dobrý. Takže zase vracíme se k dovednostem, vracíme se k tomu, že pokud chci se odlišit, tak si musím najít tu svoji věc a to není zadarmo, to není tím, že dám jeden prompt a nechám si to udělat za sebe. Neskutečná práce s těma promptama. Mně se líbilo, my jsme byli s přítelkyní na křtu tvý knížky. Mně se tam líbila jedna pasáž, kde ty si říkal, mně se moc líbila formát, tuším, že to byl Atomic Habits, atomový návyky se to jmenuje. Já jsem jí nalil do ChatGPT a řekl jsem, že chci, aby budoucnost mé práce vypadala stejně. Povedlo se? Ano, nebylo to na ostré formátování nebo sazbu, ale já jsem potřeboval vědět, jak ta knížka bude vypadat na Kindlu. A když jsem ji nejdřív nahrál do ChatGPT a zeptal jsem se, jestli ChatGPT je schopen vygenerovat, respektive e-book, tak on řekl, že jo, vygeneroval ho, ale ta sazba nebyla kvalitní. A já jsem zkusil, já jsem nevěděl, jestli to bude fungovat, ale nahrál jsem tam právě Atomic Habits a říkal jsem, můžeš to naformátovat podobně? Což je stejná paralela, jak kdybych měl vedle sebe grafika a řekl bych mu, mně se líbí tady ty nadpisy a tak, jak je formátovaný tady ten odstavec. Takže on to zvládl, nezvládl obrázky, ale pro ten test, abych si to přečetl, abych se podíval, jak to bude vypadat v Kindlu, tak to bylo úplně dostačující. A z toho mi vyplývají 2 věci. První věc je, že jediná cesta, jak zjistit, jestli AI něco umí, tak je zkoušet. Experimenty, které nám umožní objevovat možnosti a zároveň limity, jsou naprosto zásadní. A druhá věc je, že my opravdu nemusíme spoléhat jenom na ten jazykový model a ta data, na kterých je to natrénovaný, ale
můžeme vzít nějaký e-book nebo nějakou metodu. Když třeba upravuju témata nebo obsah našich workshopů, tak si vezmu metodu takzvaný Neuroplasticity protokol od doktora Hubermana, naliju to tam a vlastně spojuju informace dohromady a je to taková kreativní práce s informacemi, ať už dělám cokoliv, kdy se snažím, aby ten výstup za pomocí všech těch zdrojů a těch experimentů byl opět o něco lepší, než kdyby ho dělal sám. Huberman, velká ikona, asi ho oba dva sledujeme a já jeho podcasty poslouchám pravidelně, takže jsem rád, že se ho i zmínil. Překážky při tvorbě. Ty máš úplně jiný překážky, než má ten člověk, který chce začít, ale pořád je máš. A když jsem byl na tom křtu, tak jsem si říkal, tyjo, tak jestli se takhle píše nová knížka, tak už v životě žádnou nenapíšu. Protože si myslím, že všichni žasli, jak si do toho zapojil si do toho všechny ty technologie kvůli tomu, že to bylo o těch technologiích, anebo to je budoucnost tvý práce na další knížce a na další a na další? Já bych řekl, že to je přítomnost naší práce každodenní. My se snažíme využívat jednak technologie a jednak nový způsob práce, outsourcing, portály Fiverr a Upwork. Pro nás je to vlastně naprosto normální věc. A já hlavně investuju čas do toho, abych nemluvil o něčem, co sám nedělám. Protože když dnes půjdete na řadu workshopů nebo přednášek o AI, tak tam uvidíte velmi obecný příklady, uvidíte tam porovnání promptů z nějakých tweetů. A neříkám, že to je špatně, ale mně nejlépe funguje, když opravdu ukazuju reální příklady, jak já používám AI. Takže pro mě je to jednak, že mě to baví, a jednak to, že objevuju možnosti, které pak zase ukazuju našim zákazníkům. Na jednu stranu ta knížka byla napsaná takhle, ta anglická se tvořila překladem, nebo protože on to nejde jen tak to přeložit? Je docela zajímavý, protože já jsem na začátku jsem našel překladatele a editora. Nechtěl jsem objevovat kolo, takže jsem šel po lidech, kteří pomáhali Robertu Vlachovi s jeho knihou Na volné noze. On o tom napsal na blog, takže tam jmenoval ty konkrétní osoby, takže tím, že Roberta si strašně moc vážím a věřím, že lepší předvýběr bych asi udělat nemohl, tak jsem je oslovil a potom jsem udělal slepý test. A já jsem nechal přeložit část textu dva AI modely, českého překladatele a Angličana, který ale už asi 18 let žije v Česku. A poslal jsem to tomu americkému editorovi. A ten slepý test vyšel tak, že on určil toho živého překladatele, že to je nejlepší překlad. Ale to bylo v pravěku, to bylo před půl rokem. Takže teď, když bych to nechal přeložit Clauda od Anthropicu, což je AI model, nebo Gemini od Google, a hlavně, kdybych použil jako ty prompty, které mám teďka na ten překlad vyladěné během toho překladu, tak si myslím, že AI by to přeložila líp než překlad. A minimálně v mém tone of voice, protože sice to překladatel přeložil správně, ale nebyl jsem to já. A když to dneska hodně dobře napromptuju a použiju kombinaci těchto dvou modelů, s tím, že tam třeba používám i takový triky, že když mám ten anglický překlad, tak třeba Gemini mi skvěle funguje, když to nechám přeložit z angličtiny do češtiny a zase zpátky. On vlastně tady ten dvojitý překlad udělá, takže pak jako je to bez skyp, zní to dobře a drží to ten můj tone of voice. Takže dneska si myslím, že ta doba se tak posunula z toho půl roku, že opravdu, sice by na tom bylo pořád spousta práce, ale myslím si, že já bych asi tomu musel věnovat méně, než tak, jak jsem to udělal. A pořád o tom přemýšlíš, to jsou, řekněme, oproti tomu, co se teď zeptám, tak to jsou spíš mechanické věci. Já teď se budu snažit podívat trochu do tvý hlavy, protože jak si mohl sakra napsat knížku o budoucnosti, když přemýšlíš přítomnosti, jo, v tom dobrým. On tehdy na tom křtu, to bylo naprosto boží. Někdo se zeptal i s krátkou dramatickou pauzou, nevím, jestli si pamatuješ, Filipe, koupí si tu knížku někdo? A ten člověk počkal chvilku a řekl, za rok? Pamatuju, nádherně, nevím, jestli to mě naskriptovaný tam, ale ten člověk se tam trefil. Vem mě do svý hlavy, sedneš si tvůrce a musíš napsat o něčem, co bude za rok, což v současné době, když se to pohybuje tak rychle, jak se pohybuje. Jak si tu hlavu nastavuješ? To, že se
technologie mění tak rychle, je ve skutečnosti lepší než dřív, když se měnili jednou za pár let, tak to člověka nenutilo přemýšlet o budoucnosti tak moc. Jasně. To znamená, že dnes i díky tomu, že, jak se říká, knihy se nepíšou, ale přepisují, tak když se podívám na začátek, tak vidím, co se změnilo a zároveň u dalších věcí mě to nutí to zobecnit, nebo se věnovat spíš nadčasovým principům, nebo v některých případech neříkat jméno konkrétní aplikace, ale typ aplikací, protože jsou firmy, jako je například tvůj bývalý zaměstnavatel Microsoft, který každý rok změní jméno nějaké aplikace. Takže tady ty moje zkušenosti se pak projeví v tom, že se na tu knihu opravdu snažím podívat jako někdo, kdo si ji otevře za rok a zkusím si říct, dobře, tak když si tam přečte o tom, to bude to pořád platné nebo ne. A mimochodem, toto doporučuji všem našim klientům, když se baví o biznisové strategii, když se baví o své roli. Jak, já tam na to mám přímo i framework nebo spíš cvičení. Udělejte si digitální vizi, kde přímo říkám, zkuste si představit, že máte k dispozici AI, nemáte žádná omezení, používají zákazníci, používají kolegové. Co budete dělat vy? Co za vás budou dělat stroje? Co budou dělat lidé? Čeho budete dělat víc? Čeho míň? A tady ten pohled do budoucnosti je podle mě zásadní, protože jednak díky tomu si můžeme říct, co je naší prioritou a do čeho investovat čas, energii a peníze. Ale taky v některých případech, co třeba teď nedělat. Protože můžu teď investovat do nějakého projektu a ukáže se, že když vím, že za rok bude nějaký model, který toto zvládne bez problémů, tak jedno z těch klíčových rozhodnutí, které já dneska můžu dělat, je třeba počkat. Jo? Ale bez toho, aniž bych se podíval do budoucnosti a nesnažil se dívat na ten svůj biznis nebo práci optikou budoucnosti, tak já pořád budu prostě jet jako ze dne na den, z čtvrtletí na čtvrtletí a nikdy nebudu jako čerpat z těch výhod, jako když se do té budoucnosti podívám. Ono, když tak poslouchám, tak bych to přirovnal k tomu, když kdysi, dejme tomu, byl někdo na absolutně klidný vodě. Takže vůbec se nepřipravoval ani na žádnou bouřlivou a podobně. Kdežto ty, díky tomu, že jsi na té bouřlivé vodě pořád, což je ta konstantní změna, tak vlastně už jenom přemýšlí v tom, ono to aktivuje okamžitě tu změnu a co bude dál a nespokojí se s tím, co teď je v té hlavě. Protože už ta hlava říká, už jenom to, že to vyslovíš, tak už je to pryč. Takže máš ten mozek už aktivovaný na to, aby si dokázal nepřemýšlet v něčem, co je stálý. Určitě a zároveň, to je skvělá paralela, ti to umožní, aby si přestal vnímat ty vlny a vlastně najednou se jako podíval i na ten celek, protože když někdo na to není zvyklý a najednou se dostane do nějakých turbulencí, no tak vlastně ty turbulence ho ovládnou a on pak nepřemýšlí na těch věcech, jak reálně jsou, ale spíš přemýšlí sám nad sebou a nad emocemi, když jako ty se vlastně srovnáš s tím, že ty změny budou, dějí se věci, které neovlivníš a tak dál, tak najednou se na to dokážeš v klidu podívat. A ta voda se uklidní. A nebo minimálně ty vlastně, jak kdyby surfoval, tak najednou neřešíš to, že přijde vlna, ale řešíš to, že si dobře zajezdíš. A když surfuješ a podobně, tak musíš mít nějaké dovednosti. Samozřejmě teď se bavíme o nějakých dovednostech, které potřebuješ k tvorbě a kreativita a podobně. Jsou nějaké dovednosti člověka, o kterých se teď moc nebavíme a které budou strašně důležitý v té době tvořitele a tvůrce. Já se ještě zastavím u toho surfování, protože já mám surfování strašně rád a na surfování je skvělý, že mně se to povede sjet vlnu, tak, protože nesurfuju moc, takže se mi to povede třeba jednou za 5 pokusů a když se to jako nepovede, tak člověk se musí asi jako vrátit zpátky a vlastně většinou se mu to nevede. To znamená ze 2 hodin, co jsem ve vlnách nebo na vodě, tak jezdím čistého času třeba 8 minut. Ale ono to má paralelu v tom zkoušení, že když člověk si zamiluje ten proces a když si zamiluje i to, že mu to nejde, ale postupně se dostává k tomu, že to teda občas jede, tak se pak všechny věci dělají jednodušeji. Ale bohužel to, co vidíme i ve firmách, je, že nechceme jít do toho diskomfortu. Jo, my děláme manažerský workshop a když tam někdo
si má vyzkoušet promptování, což je dneska naprosto základní dovednost, a najednou se zjistí, že ten člověk ani neví, kde to v týmu mají a přitom je to jako relativně vysoce postavený manažér. On pak dá špatnou zpětnou vazbu na ten workshop. Ale my víme, že to nebylo jako tím, že by byl špatně nadizajnovaný, ale víme, že je to, že jsme mu nabourali někomu ten jeho diskomfort, že ví, co bude. Už se dostáváš té dovednosti, kterou člověk potřebuje. Potřebujeme se naučit překonávat ten diskomfort. Potřebujeme se naučit říkat otevřeně, že já nevím. Já nevím, jak to bude, já nevím, jak se to používá. Potřebujeme, a to je podle mě zásadní i u dětí, a to je jednak taková ta kuriozity, zvědavost, ale i kuriozity, když něco nefunguje. Já jsem programoval kdysi v pravěku. Začal jsem a skončil jsem u QBasicu, takže můj počítač měl 20 MB na harddisku, to by dneska možná ta fotka toho počítače měla víc, ale když mi něco nefungovalo, tak jsem strávil hodiny tím, že abych zjistil, proč to nefunguje. Dnes, když něco vyzkoušíme a nefunguje to, tak se vrátíme ke starému způsobu práce. A nemáme trpělivost, nemáme čas, protože jsme všichni strašně busy, aby jsme zjistili, proč to nefunguje a jak to můžeme udělat, aby to fungovalo. Krásný příklad je ladění promptů na psaní mailu. To je můj oblíbený příklad, protože já píšu hodně mailů s AI a to, aby si dokázal vypromptovat AI tak, aby opravdu psala e-maily, aby zněli jako já, to jsou hodiny práce. A je to největší otrava v tom, že vy musíte se pořád vracet zpátky, protože najednou to vyhodí něco a vy musíte říct, dělej to kratší, nebo neuváděj věci, které jsem tam neřekl do toho promptu. A když to uděláte a máte tu trpělivost, tak najednou zjistíte, že musíte upravovat míň a míň věcí a víc mailů to píše samo. Ale ta trpělivost, to my nemáme. Naliješ tam minulost těch mailů? Jo. A teď já jich tam dávám méně, když jsem jich tam nahrál v tom promptu třeba 20. Dneska tam mám 6 až 8 mailů, některý v češtině, některý v angličtině. A ta čeština je blbá v tom, že, spíš to, že člověk tam musí v tom promptu mít. Když tykám příklad čau Karle, tak použij neformální. Když vykám v závorce dobrý den Zuzano, tak použij formální. Takže člověk na to přichází až tím, že udělá jednoduchý prompt a potom mu to začne vyjazovat určitý výsledky a ladí to postupně. Ale potřebuje tu zvědavost, potřebuje tu ten čas a potřebuje to, že na začátku neví a jde do něčeho, co vlastně zjišťuje až po cestě. Hodně lidí se taky bojí dat a analýz. Schopnost interpretovat a přemýšlet o datech a analýzách je něco, co by bylo velkým strašákem. Dokážou překonat ten strach k tomu, že se na ně valí strašné množství dat a nedostávají se k tomu, co chtějí a mimochodem to si to tady radši nadatluju jedním prstem sama? Nebo sám? To je dobrý dotaz. Já moc datovou analýzu neřeším ve smyslu, že bych v tom byl nějak silný. Nicméně, používám ChatGPT a používám funkci Code Interpreter, která funguje, ona je trošku skrytá. A řada lidí nezná. Řada lidí se jako vlastně pracuje s daty špatně v AI, protože používá jazykový model na matematické výpočty. A sami vím, asi každý zažil to, že někdy dal nějaký jednoduchý příklad a teď mu to vyhodil nějaký nesmysl. Ale když máte placenou verzi ChatGPT a napíšete, že chcete, aby použil funkci Analysis nebo Code Interpreter, tak on nepoužije ten jazykový model, ale on si naprogramuje tu analýzu. On si vytvoří počítačový program a ten udělá tu analýzu. Nicméně, pořád musíme kontrolovat ta data. Takže já, když si nechám něco zpracovat, tak mi víc času zabere kontrola dat. A pokud to je komplikovanější, tak já potřebuji mít někoho, kdo mi tu analýzu zkontroluje. Ale i tady může pomoci AI, že vy vlastně, když si necháte zpracovat analýzu a máte ve firmě někoho, kdo umí pracovat s daty, tak vy na konci můžete říct, a teď mi navrhni e-mail pro mého datového analytika a řekni mu, co jsi udělala a co má zkontrolovat. On to udělá a vy to jenom pošlete a necháte to živýho člověka zkontrolovat. A toto je důležité, protože třeba juniorní pracovníci, kteří neznají tu práci a nedokážou zkontrolovat, jestli ty výstupy jsou správně nebo ne, tak můžou nabít dojmu, že AI jim něco vyhodila
je to OK a oni to použijí. To znamená, je tam spousta věcí, které se musíme naučit a spousta rizik a čeká nás ještě dost práce. Já se ohledně tady toho taky přiznám, že já tomu nevěřím, to znamená to těm správně, sofistikovaným modelům. Tomu. A když tam dám třeba, vypočítám jednoduchá věc, retence. Ale retenci definuju jako něco zákazník, jednou za 2 měsíce, něco se stane, musí se dostávat půl roku a podobně, tak stejně si to ještě na programu v Power BI a čekuju to, protože už jsem myslel tolikrát, že se na ty datové modely nedokázal to vypočítat dobře. Určitě. A pak se ještě omluvil teda, ale tak už je nástroj. A někdy se omluví a někdy řekne, ano, je to špatně, teď je to správně, je to ještě hůř. Ale doporučil bych 2 rychlé věci. Jedna je, že já dneska promptu relativně málo a většinu promptů si nechávám vygenerovat AI, takže řeknu, potřebuji udělat analýzu, kde potřebuji porovnat, udělej mi zadání pro mého kolegu, který tu analýzu bude dělat a uveď to krok po kroku. AI uvede krok po kroku, jak ta analýza má probíhat a já to skopíruju a použiju to jako prompt. To funguje velmi dobře. A druhá věc je, že když si najdu nějaký zdroj, takže jdu na Google, tady v tomto případě třeba já mám rád portál Clipfolio, což je nástroj na datovou analýzu, ale on má takovou knihovnu, kde jsou pojmenované různé druhy KPIček, třeba time to competence, time to hire a tak dále. A je tam vždycky příklad, jak se to počítá. A já můžu dělat to, že vlastně vezmu tu stránku, nahraju do AI a řeknu, udělej to podle toho. Takže najednou on vezme ty instrukce a tu analýzu udělá už podle nějakých instrukcí a já se nespoléhám na to, na čem je vytrénovaný. Spolíháš se na ten model. Jo. Sponzorem tohoto podcastu je HR technologická společnost Talentem, která do světa náboru přináší řadu inovací, umělou inteligenci a posouvá recruitment o level výš. Pokud právě teď sedíte ve svém týmu nebo firmě a říkáte si, potřebujeme nový nádech, nové tváře, pak Talentem je tím pravým partnerem pro vás. Najdeme vám je. Jde totiž o víc než nábor. Talentem vymyslel revoluční službu SocialTech, která najde kandidáty, kteří zatím neprojevili zájem o změnu. Ti, kteří možná nesurfovali na žádných job portálech, ale přesto jsou připraveni na nový začátek. Chybí vám klíčový hráč ve vašem týmu? Napište na info@talentem.com a Talentem vám pomůže najít ten správný kousek do skládačky vašeho úspěchu. A teď zpět k naší podnětné diskuzi. Pojďme, ty jsi zmínil juniorský nebo juniory, pojďme ještě níž, pojďme do dětí, pojďme do 10-15 let. Něco je ve škole učí, školství na to není připraveno, je to na nás, na rodičích, abychom ty děti k tomu přivedli, aby jsme jim to ukázali stejně jako kdysi ten otec vzal toho syna do té dílny, ta maminka ukazovala zase něco jiného a podobně. Jak my můžeme s dětma, chápu, že se to tam liší podle věku, ale jak my můžeme s dětma začít přemýšlet ve formě, všechno se mění, nic není stálý, ale je tady ChatGPT, je tady Gemini a ostatní modely. Možná řeknu jenom takovou aktuální věc. Já jsem dneska byl v Kebule, český startup datový, a tam mi Pavel Doležal ukazoval, jak jedna 14letá dívka používá Kebulu a staví si nad tím datové analýzy a mně to přišlo úplně fantastický. Já si myslím, že budoucnost, pokud člověk opravdu se nebude chtít věnovat IT, tak je o jiných věcech, než jsou digitální dovednosti, ale ve všem budeme IT používat. Druhá věc pak je, že to není jenom o té samotné práci, ale i o tom, abychom v tom dokázali fungovat bezpečně. To znamená, dneska já bych děti učil jednak ta rizika ve smyslu nevěřte všemu, co vám AI říká, ve smyslu klasických zásad digitální bezpečnosti, ve smyslu toho, že když si děti s někým povídají online a neznají ho, tak to vůbec nemusí být člověk, protože dneska už AI dokáže se bavit člověkem tak, že nepoznáš, že to je AI. Absolutně. Dřív to bylo tak, že když někdo chtěl dát podvod, tak poslal jsem zástupce nigerijského prince, vyhrál si $10 milionů a ono to vypadalo divně. A to bylo by design, protože oni neměli technologie na to, aby dokázali odfiltrovat ty lidi, kteří na to skočí. Takže to bylo jako hloupý a reagoval na to jenom ten, u koho byla pravděpodobnost, že to dotáhnou do konce. Dneska i na seznamkách, v bazarech, už je to tak
pokročili, že se prostě baví chatboti s lidma a lidi si myslí, že se baví s živým člověkem. Takže bezpečnost tedy? Bezpečnost a potom pravda, nepravda. Pravda, nepravda, ověřování, kdy tomu můžu věřit a kdy naopak bych měl ověřovat. Jednak, jestli je to pravda nebo ne, ale i třeba samotný zdroj. No, protože v tom je někdy problém, když si srovnám třeba ChatGPT a Perplexity, což je nástroj na vyhledávání informací, tak Perplexity mi tam dá zdroj a já hned uvidím, z jakého je to zdroje, kdežto některé AI mi dají informaci a já nevím, z jakého je to zdroje, jestli je to z Parlamentních listů nebo z New York Times. Takže takové ty základy digitální bezpečnosti. No ale co je možná důležitější je za mě určitě všeobecný rozhled, podnikavost, to znamená, mám nápad, vyzkouším ho, potom je to u nás v Česku speciálně, já vím, že to je tvoje téma, nebát se, zkoušet jít do věcí, i u kterých prostě nevíme, jestli to vyjde nebo ne. Nebát se odmítnutí, věřit si. To je možná ještě důležitější než všechno ostatní, protože ty jsi pracoval, žil v Americe, tak víš, že tam může to jako možná až do extrému. To je jeden extrém, ale myslím si, že tady u nás jsme druhý extrém. Že tady člověk jako s něčím přijde a okamžitě každý najde 20 důvodů, proč něco nepůjde. A ta mentalita, kterou tady učíme naše děti, je, že si nevěří, neumí si říct o peníze, nezvednou ruku a neřeknou, ne, toto by se mělo dělat jinak. A já jsem třeba i teďka, když jsem dělal na tom překladu knížky, tak jsem tam měl případ, že řada lidí vlastně nenavrhuje změny ve firmách a ten editor americký mi říkal, no ale počkat, to je jako tady. Jako v Americe tam prostě naopak se to vyžaduje, aby lidi jako řekli. A toto je něco, co se snažím i já svým dětem vštěpovat, aby zkoušeli, aby prostě se nebáli. A tady ten mindset, tím mindsetem jim můžeme vlastně pomoct daleko víc, než jakýmkoliv dovednostmi. Mně se to líbí, já ti do toho skočím, protože mně se strašně líbí, jak jsi to vzal z vysoká, že jsi nezačal okamžitě ládovat ne teoreticky, ale praktické informace, kam jít, kam se nalogovat a všechno. Mně se líbí, protože i ten rodič, který nás teď poslouchá, tak nemusí vůbec znát všechny ty tooly, vůbec třeba tam není zalogovaný, ale chce s dítětem mít ty diskuze. Takže jsme to tam vzali z těch úhlů, že o bezpečnosti. Mějte diskuze o tom, že jak je to bezpečný, nebezpečný z úhlu, že to musí nebo nemusí být pravda. A taky z úhlu vyzkoušejte si to, protože a pro toho rodiče to občas bývá těžký, že? Protože ty rodiče ještě možná vyrůstali za komunismu, který tady zablokoval všechno a podělal nás na několik generací. Tady ty 3 věci dokáže i rodič, který ještě na ChatGPT nešáhnul, ale je uvědomili o to, co to znamená. Jo, přesně. A já tady vidím paralelu ve firmách, že rodič stejně jako manažer nemusí vědět, jak to dělat, ale musí vytvořit prostor, kde se o tom diskutuje a stejně, jak jsem říkal na začátku, jako být autentický v tom, že nebudu dělat, že v tom umím, ale nesmím se bát projevit tu neznalost a říct, nevím, pojďme to společně objevit. A to je stejný u manažera, manažerky, stejně jako u rodiče. A dostávám se k tomu, co vlastně lidi můžou chápat, když ty mluvíš o budoucnosti tvůrců, tak a já jsem úmyslně na začátku to specifikoval spíš jako na někoho, kdo píše, kdo tvoří, kdo vymýšlí básničky, dejme tomu a podobně. Ono to není pravda, ty jsi to teď nazval skvěle, ono to je o tom vytvoření prostoru, vytvoření pochyb, vytvoření otázek, než i třeba jenom psaní. To vůbec o tom není ta tvoje myšlenka. Přesně tak. Pro mě tvůrce je ten, kdo vytváří realitu podle toho, jak věří, že by měla vypadat. To znamená, že je to ten, kdo, když se na rádě něco řeší, tak zvedne ruku a řekne stop, proč to neskusíme automatizovat. Když vidí, že kolega něco posílá špatně, tak řekne, víš, že se to dá tady nasdílet. A kdo vlastně nejede podle toho, co by se mělo dělat, ale podle toho, co věří, že je správný a že bude fungovat. Takže je to opravdu velmi jako široký spektrum, protože tvůrce je vlastně kdokoliv z nás. Kdokoliv z nás designuje tu realitu podle sebe a já buď jsem ve vleku toho, že vstanu, jdu do práce, přijdu z práce a jedu na autopilota, a nebo si uvědomím, že můžu ovlivnit.
jo? Tu svoji realitu. A to ovlivnění může mít malou podobu, přesně, že změním maličkost jeden týden a druhou maličkost druhý týden. A nebo to, že si řeknu, zkusím vydat knížku v Americe. No, prostě jako zkusím to a pracuji na tom. A jsou tam i takové věci, že dám příklad. Ty jsi zmiňoval křest a já jsem dělal křest v Praze a pak jsem se rozhodl udělat křest v Brně. A jeden člověk mi říkal, no počkej, ale když už jako křest měl, já jsem říkal, no co? A pak jsem ještě udělal v Pardubicích jeden. Jo, vlastně, já jsem říkal, jako vlastně můžete dělat cokoliv. Jako proč by měl být jeden křest? A to je přesně ono, že máme tolik možností a už jenom to uvědomění, že opravdu každý jsme tvůrce a může si tu realitu vylepšit, přizpůsobit nebo minimálně se o to pokusit, tak je strašně osvobozující. Já si myslím, že chvála Bohu posledních třeba 10 let, ono to bylo s příchodem teď se nespomínám jméno tu knížky, ale ona používala pak, Bayern používala v tom Secret, v tom tajemství ty jeho myšlenky s příchodem kvantové fyziky, která už začala, magnetické rezonance, která začala už měřit všechny možný vlny, tvůrčí vlny a podobně, kdy oni po semináři změřili mozkové vlny a zjistili, že ano, že to má impact. Takže už víc a víc lidí si uvědomuje, že ano, že jsou tvůrci té budoucnosti. Bohužel, že jo, ty naši rodiče nám to moc nedali, protože nebyli naučeni tady tím způsobem. Ty si toho příkladem přesně několik křestů. Já, když jsem byl v těch státech, tak jsem si taky říkal, hele, co když jako půjdu ke Gatesovi domů, no, tak jako to nevymyslíš. A nejdůležitější, a proč se k tomu dostávám, je, že asi rada pro posluchače a diváky je, nepřemýšlíte nad tím, jak se tam dostanete. Ono vždycky vám ten život dá něco, že vám to vymyslí. Určite si ten cíl. Jo, protože třeba i ten Edison, který už si nevěděl absolutně rady, tak to vyřešil, víš jak? On se šel vyspat. On si šel dát 30-minutový nap a z ničeho nic, to největší tvoření bylo daný to nejmenším fyzickým úsilím. Jo, to je super. A v tom momentě on vytvořil nejvíc, takže i když nás posloucháte, tak si, já bych řekl, neudělejte to, že teď půjdete a budete do všeho bušit. Ono občas člověk vymyslí nejvíc tím, že ustoupí od toho. 100% souhlasím. A mě teďka hodně pomáhá plavání. Já jsem plavání nikdy neměl moc v lásce a letos jsem se přihlásil na triatlon, takže jsem začal a poprvé v životě jsem si koupil plavecký brýle. A úplně jsem se do toho zamiloval a mám pocit, že ne, že si vyčistím hlavu, ale vlastně, že mi tam všechno docvakne, takže já si jdu na hoďku zaplavat nebo míň trošku, ale prostě výjdu a přesně vím, co a jak. A já to mimochodem používám i když máme téma na mých workshopech digitální superproduktivita, tak tam mám odstup a změna perspektivy jako jeden z klíčových nástrojů. Proto tak mám rád workation, že hodně jako jezdíme pryč pracovat, že člověk změní prostředí, a najednou všechno vidí úplně jinak, jo? Buď jasně, anebo si uvědomit, proč? To je přece úplně jako jednoduchý. Takže přesně tak, to zastavení se, jo, zastavit, zpomalit, abychom mohli zrychlit, tak platí naprosto jako 100%. No. Já si můžu udělat takovou trošku, vy tady máte strašně dobrou kávu a já vidím, že to je Alessio, takže tímto bych chtěl pozdravit Katku Šumpíkovou, protože Kači, děláš to skvěle pořád. Pojďme na něco, co já se ptám hodně lidí tady a tebe se ptám obzvlášť, protože se to týká hodnot. Našich hodnot v rodině, rodinných hodnot při výchově dětí. Mění se s přístupem toho, všechno se mění a vlastně nepracujeme už s ničím, v angličtině se tomu říká solid, jako pevně daným, vytesaným v kameni. Mění se naše hodnoty na to, že už vlastně žádný hodnoty mít nebudeme? Bych řekl, že to je asi, nebo že by to mohlo nebo ty být, zůstanou. Mohlo by to být naopak. Mohlo by to být, že možná ty hodnoty jsou jediná věc, která nám zůstane v tom měnícím se světě. Ale v čem vidím rozdíl je ten, že aspoň já to tak mám doma se svými dětmi, že si dáváme hodně otevřenou zpětnou vazbu a není to jednosměrný přesun ve smyslu, že já říkám, co je správně. To znamená, já mám to jako celý princip BUF, brutálně upřímný feedback a snažím se to žít i doma a samozřejmě děti vám nastavují perfektní zrcadlo, ať už na začátku ve své nevinnosti, nebo potom, kdy se na ty věci dívají trošku jinak, ale to, že
nikdo nejsme dokonalí, ale tím, že se společně o věcech bavíme, tak si snažíme zvědomovat a jako to, co někdo dělá špatně, to, co dělá dobře a jak bychom se měli zlepšovat. Takže ten rozdíl je, že nemáme úplně definované hodnoty ve smyslu, že bych měl 3 nějaká slova na papíře, ale snažíme se dívat z nadhledu na to, co děláme a říkáme si, jestli to, co někdo udělal, bylo OK nebo ne. A myslím si, že se nám to vede do té míry, že si to každý vlastně už uvědomuje sám, i z těch, protože já už mám starší děti a když se ty hodnoty budou měnit, tak takový ten základ, jestli jsem se zachoval dobře nebo špatně, jestli jsem někoho udělal šťastným nebo někdo ze mě měl jako špatné negativní emoce, tak si myslím, že bude platit univerzálně a pořád. A toto, když si budeme uvědomovat, tak i když jako budeme dělat chyby, jako každý dělá chyby, tak tou jako vědomou prací a že budeme otevření té zpětné vazbě, tak se budeme zlepšovat. A jedno, jestli se bavíme o tom, jak jdou využívat digitální nástroje, nebo jak se chováme k dalším lidem. Máš se s dětma diskuze i tehdy to tuším napsal George Orwell, kdy on, teď nevím, jaká to byla knížka, ale přesvědčil ty lidi o tom, že 1 a 1 jsou 3 a ukázal to, tuším, že to bylo 1940, nevím, nebo Farma, nevím. V každém případě on je o tom přesvědčil. Máš diskuzi s dětma o tom, že 1 a 1 nemusí být nezbytně 2? No tak ono jako v jiných typech, já se spíš snažím přesvědčit, že a teď nevím, jestli to řeknu správně, ale 1 + 1 = 2 je správně v určité soustavě. To znamená, že máme různé druhy algebry a jsou třeba, že když si vezmu prostě 0 a 1, no tak tam to tak není, že jo. To znamená, že mně se hodně líbil citát, který používal Petr Ludvík, hledej pravdu, nebo buď blízko lidem, kteří hledají pravdu a daleko od nich, kteří už ji našli. No to znamená zpochybňovat a zároveň se ptát, jestli ta pravda, kterou já vnímám, není spíš moje vnímání té pravdy a to je pro mě vlastně důležitější, než to, aby opravdu jako věřili něčemu, že je nějak jako vytesaný, protože vždycky existuje nějaký jako úhel pohledu a teď nemyslím, že bych nějak zpochybňoval vědu, naopak já jsem jako velmi zaměřený a velmi respektuju vědu, to znamená, já jsem vlastně jako nemám rád takové ty jako lidi, ta témata, že země není kulatá a existují chemtrails a tak dál, protože věřím vědu. Na druhou stranu na všechno se můžeme podívat trošku jinak a mám rád to, když se o tom bavíme a když člověk vlastně otevřený tomu názoru, který mu říká někdo jiný. Je to ten jiný úhel, že jo, přesně. Jo. A tati, co když náhodou 1 a 1 v nějakém jiném vesmíru není 2? Jo, přesně nebo tak. co když tady to není taky ta pravda? No. Jo. A to si myslím, že jako i v době AI bude důležitý, protože častokrát děláme biznisové rozhodnutí, protože si myslíme, že to nějak je. Nebo že tak toto zákazníci chtějí. Jo, vem si svůj příklad. Lidi nechtějí, aby jim volal stroj. Jo, fakt to víme? Jo, fakt jste si jistí, že to tak je. Jo, jediná metoda poznání je experiment a to dělání si závěru, že něco nějak je, něco jsme nějak dělali, tak to musíme bourat v biznesu, protože opravdu musíme zkoušet i věci, které před pár lety nefungovaly, protože se změnil svět, změnily se lidi, změnily se technologie a právě v biznisu a v práci si myslím, že ty zažitý pořádky musíme bourat do toho víc. Slyšíme to od klientů, protože my děláme screening, screening robotem, slyšíme to od nich stále. Mimochodem ta úspěšnost je 80% dokončení toho hovoru. Super, to znamená absolutně neskutečně. Moje dcera mi to jednou taky ukázala názorně, když jsem jí zval k obědu, tak řekla, tati, počkej, já si něco tady dořeším se Siri. Když někdy jedeme autem, tak se mnou nebaví a prostě Siri tam dává, hele, řekni mi joke a prostě baví se radši s ní. Důvod je, že ty lidi, kteří ten telefon přijmou, tak vidí, že to je na 2,5 minuty, kdežto normální rekrutér, tomu trvá 13 minut ten screening udělat. Jo, důvod je, že ten normální rekrutér se tě nemůže zeptat na no-go question typu
máte rád směnný provoz. Hned na začátku, jaký by to bylo interview, že jo. Mimochodem, než budeme pokračovat do těch 12 minut, kdy mi řeknete něco o své minulosti, chci se vás zeptat na ty 3 otázky a pak už to nemá smysl. Nikdo neudělá. A u toho Tonyho, to je náš robot, jo, u toho se to povoluje. To znamená, že oni už lidi víc a radši si povídají s robotem, protože to je rychlejší. To naše interview trvá 2,2 minuty. A je strašně rychlý. A uděláme jich 150 za minutu. Jo. To je super. Ale vrátím se k tomu, o čem jsi se bavil před 30 minutama. Jdeme zpátky a chceme, aby to znělo míň jako muž anebo jako žena. Už jenom z toho důvodu, že v Americe to tvoří díky tady těm hoaxům a všem strašný bordel a my přiznáváme toho robota. Jo, bude vám volat Tony, který vám bude dělat interview. A lidi na to reagují víc. Jo, a taky ho neděláme sofistikovanýho, aby nám tam nezačal vařit svíčkovou. Že? Jo, to je dobrý, no. A přesně, ale klienti sami říkají, bude to někdo poslouchat, podívejte se na čísla. 80%. A pak ještě těm 20 zavoláme a řekneme jim, proč jste nám to položili, protože a robot většinou to není, většinou je, že se jim nelíbila ta nabídka. Jo. O tom to přesně, musím to dneska zkoušet a ta otázka nezní, budou to lidi chtít nebo ne, ta otázka je, do jaké míry ta čísla budou pozitivní, negativní a jak třeba to můžu zvýšit. Jo, to znamená, to není 0,1, že? To je někde mezi a teďka, když budu mít v tvém případě 50%, tak už to je samo o sobě dobrý a já spíš budu přemýšlet, OK, a jak to dostanu na 70, na 80, na 90. A nebudu si zavírat tu možnost kvůli svýmu světonázoru, že já osobně bych se s robotem nechtěl bavit. Jo. Tohle bude muset dopustit hodně. Ono je tam taky uvědomění, že, a to už se dostáváme spíš filozoficky, do toho, že když nám něco někdo řekne, tak je to jeho pravda, neznamená, že je špatně. Jo, přesně. A kritický ve vztahu, že jo? Jo. Pojďme na 2 poslední věci, které tady mám. Jedna velice populární, která se jmenuje Hra na prázdno. A já řeknu 3 věty, které budou nějakým způsobem začínat, pár větma a pár slovama a ty ji dokončíš. Připraven? Nemá to dobrou a špatnou odpověď. Možná, že mimochodem jako icebreaker tady tím budeme začínat příště. A když si nevěřím, musím. To stejně zkusit a pak se uvidí. A možná se přesvědčím, že jsem si nevěřil nesprávně. AI by byla mnohem lepší, kdyby. AI by bylo mnohem lepší tam bylo. AI by bylo mnohem lepší, kdyby se míň psalo a občas se víc doptávalo. A 3. nejlepší odpočinek je? Tak to je jednoduchý. Lyžování, bike, surfování, cestování. Děkuji. Mimochodem, já se vracím k té jedničce. Když to posereš, co se stane? No právě, že nic. To je na tom to nejlepší. No. Takže já hodně přednáším. Pokaždé jsem nervózní. Pokaždé. Můžu přednášet po 150. a pokaždé jsem nervózní. Ale lidé si myslí, že to tak není, že oni jsou nervózní, ale ti, co jsou na té stage, tak ne. A stejně tak, když někdo něco pokazí, tak nejvíc to vnímá ten daný člověk, potom pár lidí, ale za 10 minut nikdo neví, že se to stalo. To znamená, že většina těch věcí není kritický, většina těch věcí vlastně nikdo nad tím nepřemýšlí, ale ten člověk ano. No a je to pořád o hlavě, takže i to musíme dělat a možná jedna z těch aktivit, kterou doporučuji ve firmách dělat je, říká se tomu fuck up night, v korporátu to může být třeba snídaně přešlapu. My jsme to dělali tady ty akce a opravdu jako bavit se o tom, co nevychází, co nefunguje, protože za prvé jsou to skvělý teachable moment a za druhé zjistíme, že všem občas něco nefunguje a všem se občas něco nedaří, takže možná aktivně a vědomě podporovat tady to sdílení toho, když se věc nedaří a tím pak se nám bude všem pracovat lépe. To je věc, kterou my v Čechách se musíme naučit nejvíc, že jo, v té Americe přesně se to tam ty začátky a zkrachovala společnost, začal jsem z ulice, no okamžitě prostě mě to dostávalo všude, ale v Čechách ještě moc ne. A poslední otázka, kterou se ptám všech,
vlastně předposlední, když na tím přemýšlím a ptám se jich všech. Kdyby byla společnost, kterou by si, a ptám se třeba prezidenta, jakou by země chtěl být prezidentem, ptám se agenta, jakýho sportovce by chtěl, nebo tým by chtěl reprezentovat, ptám se manažera Dellu, jaký by chtěl mít další firmu na management, tak tebe se tam na to samý. Kdyby byla firma, ne kterou ty by si manažeroval, ale pro tebe trochu shiftlí do té inovace a podobně, který ty bys nejradši pomohl, která je viditelná a nejvíce trápí. A ona to neví. Vidí, že není efektivní, vidí, že by se tam dalo udělat strašně moc a oni by tě pustili dovnitř. A ty bys tam udělal velký kabum. Já myslím, že ty firmy to ví. Všechny firmy to ví. Jenom si možná nalhávají, ale já se přiznám, že nemám, protože u velkých firm vím, že bych to nezvládl, že to je jiná hra, než kterou hraju já, než ve které jsem dobrý. Takže já asi odpovím... to je dobrá otázka. Co bych udělal? Dobře, kdyby tě to nejvíc bavilo. Vím, co bych udělal. Kdybych mohl, tak bych... Ať už bych dělal cokoliv, tak buď bych měl hodně peněz na to, abych všem zájemcům z Česka koupil placenou verzi chatu GPT nebo nějaké AI za to, že se s tím naučí pracovat, takže aby absolvovali kurz a pak by dostali na rok placenou verzi chat GPT, anebo kdybych byl ve vládě, tak bych tohle prosadil. Protože by to mohlo stát pár miliard, co znamená nic a mohlo by to mít neuvěřitelný přínos. Takže svým způsobem celé lidstvo. Jo. Poslední otázka teda, a ta je spojená s tím, kdyby si teď zmizel ze světa, kdyby si měl odletět, kdyby si měl se přestěhovat na Mars a měl by si za sebou nechat, nic by za tebou nezůstalo. Nezůstal by za tebou hod, nezůstal by za tebou budoucnost nepráce a měl by si za sebou nechat 3 hlavní myšlenky, které by byly napsané na 3 malých papírech. Aby si lidstvo uvědomilo, aby si čtenář vzal a řídil se tím. První je, a to je novinka, to jsem slyšel nedávno, buď netrpělivý k akci, ale trpělivý k výsledkům, to znamená dělat něco pořád a uvidí se, kam to povede. Ta druhá je určitě nebrat se vážně a to, že si člověk musí i ze sebe udělat srandu a že se musí snažit, aby vlastně se jako prostě nebylo to úplně jako seriózní a vážný. A ta třetí, to je dobrý. Ta třetí je prostě to zkus. A je vlastně s tím citátem, který já mám 2 připravený pro tebe, jeden, s kterým se rozloučím, ale jeden, který teď přesně jsi mi nahrál, ale myslím na to celou dobu, co jsme se bavili, od Eliota. A on jednou řekl, jen ti, kteří riskují jít příliš daleko, mohou zjistit, jak daleko mohou jít. Myslím, že nic víc nemohlo vyjádřit náš rozhovor. Na konci já bych chtěl dát kudos a respekt a uznání tvý ženě. A to já taky. Tvý rodině bylo vidět, na tvý ženě bylo vidět při tom křtu spíš takový to, už je to za náma, nebo už se to jako děje. Na dětech byla vidět nesmírná hrdost. A to, že to takhle bylo vidět, jak to táhnete spolu a jak jste na té cestě dohromady, jak jste tvořili dohromady. To je, jako vlastně na to jsem strašně hrdý, že když mám oběti v pubertě, tak máme skupinu v iMessage a vlastně pořád si píšem, že mám komunitu na WhatsAppu s kamarádama, kde řešíme bike a lyže a samozřejmě věci, které jsou nepublikovatelné. Máme pracovní skupinu na Slacku, kde se bavíme srandičky a pak máme vlastně rodinu, kde i když spolu nejsme někdy fyzicky, tak vlastně jsme pořád v kontaktu a sdílíme si, posíláme si fotky a to je pro mě vlastně asi ten úplně největší úspěch zatím. Myslím si taky. Láska, rodina, budování spolu a tobě... Tak, a teď jsi mi nahrál. Promiň, Michale. Pojď. Tak ten papírek bych možná změnil a řekl bych, že, a to je pravda, všechno je to o lásce a to nemusí být ta láska jako muž žena, ale vlastně
To mě naučila i moje zkušenost s ayahuaskou a vlastně, když se jako ztrácím občas, tak se vracím k tomu, že všechno je to o lásce. A myslím si, že když bychom všichni přistupovali k tomu, že se vracet, byl to win-win, udělal jsem druhýho šťastným a tak dál, tak vlastně to by možná vyřešilo veškerý problémy lidstva. Takže bych možná všechny ty papírky zahodil a na jeden bych napsal, že lidi hledají lásku. A tobě děkuji za to a děkuji a dávám kudos za jednu věc, která ve mně rezonuje asi úplně nejvíc. A to je to tvé ptání se, co kdyby. Co kdybychom. Co kdybychom to udělali jinak? Co kdybychom přestali to dělat? Jo, není to jenom otvoření. Filipe, děkuji. Díky za pozvání. Rozloučím se s vámi ještě s jedním citátem, který taky bude našemu osazenstvu i Filipu blízko, a to je od Johna Cleese, který jednou řekl, kreativita není talent, ale způsob fungování. Děkuji moc za poslech, za dívání, můžete nás najít na www.theheadhunted.com, na YouTube, Spotify a budu se těšit na příští sledování. Naschle a ahoj. Headhunted. Díky za váš čas a poslech další skvělé epizody podcastu The Headhunted. Více o podcastu najdete na stránkách www.theheadhunted.com. Tato epizoda by nevznikla bez našeho partnera, kterým je Talentem. Talentem je HR technologická společnost, která využívá nejen umělou inteligenci k nalezení těch nejlepších kandidátů pro firmy, jako je ta vaše. Talentem se výrazně odlišuje od ostatních personálních agentur. Jak? Hlavně díky službě Social Tech. Tato služba najde kandidáty, které nenajdete na klasických job portálech, protože zatím aktivně nehledají, ale jsou připraveni na novou výzvu. Pro více informací napište na e-mail info@talentem.com. Děkuji Talentem za sponsoring a vám, našim věrným posluchačům, za to, že jste s námi byli. Jste skvělí.